Čus, já jsem Šubrika a dneska tady máme další videjko z Minecraftu a dneska se lidi společně podíváme na poslední díl z mapy Pirate's Fortune, což v podstatě je takový ten náš pirátský simulátor, který tady neustále točíme. Tohle to už je čtvrtý díl, pokud se nemýlim. Pokud jo, tak snad mi to jako prominete, ale mám dojem, že to je fakt čtvrtý díl. Nicméně dneska už by to měl být i poslední díl, protože chtěl bych dneska porazit posledního bose z té trojky a potom úplně totálně finálního bose, takže se dneska rovnou toho vrhnem, proto i zároveň sedím už rovnou takhle v lodičce, protože to potřebujeme normálně takhle hned rovnou obeplout a plout nějakým tímhletím směrem, protože mám takový dojem, že by mohl být ten boss tímhletím směrem. Osobně nevím, jestli tam bude nebo ne, ale tímhle tím směrem jsme tady jakoby ještě nepluli, takže aspoň tu teda uvidíme, jestli to tak je nebo není. Nicméně lidi, samozřejmě pokud se vám bude videjko líbit a když tady bude třeba například 1000 lajků pro ten finální part, tak to bude vážně super. A osobně se docela dost těším, jak ty krásně bude vypadat ten obří finálový boss, protože zatím ty, co jsme jako měli, co tady neustále jsme proti ním bojovali, musím říct, že byly celkem docela dost těžký. Ale jako zatím jako jsme to dali úplně v klidu, jo, takže uvidíme. Hele, tamhle koukám, že nějaký město. Je možný, že tohoto město je jako ono? Že to je ono? Nebo není? Hele, tam zase ta mořská pana, ty krásu. Můžu do ní fláknout, prosím? Můžete mi to dovolit? Evidentně asi ne. Ale delfíni kolem mě plavou, což je celkem jako cute, abych se přiznal. No, ok, tady do tohoto města teda schválně zkusíme zajet, ale já mám spíš takový ten dojem, že tohoto město je to město, kde my jsme v podstatě začínali, ne? A nebo to tak není? Lidi, pokud se budete divit, že jsem nějaký přepálený úplně totálně jako na světle, tak se nedivte, je to kvůli tomu, že venku je nějaký hrozně úplně divný světlo a nejde to úplně nějak odklonit. Hele, nebyli jsme tady. Na féra nebyli jsme tady, protože tady jsou zároveň skeletoni. Kdyby tady na začátku byli skeletoni, tak bych se o ně na 100% nějak tady postaral. Ale myslím si, že tady jsme ještě v životě nebyli, protože jsou tady ještě i otevřený čestky, nebo neotevřený čestky. Takže teď se o to můžeme krásně postarat, parádička, takže čestku bychom jednu měli, tady máme další coiny, takže to jakýsi radši jako vezmu, že jo, další coin, a možná bychom si měli vzít jakoby i daleko víc jídla, protože předpokládám, že to bude docela jako těžký asi ten souboj, tady s tím finálovým bossem potom, tady máme třeba meloun, vařená treska, modré barvy, třeba jako vůbec nepotřebuji, tu tresku si vezmem. Tohoto mi taky dej, treska, meloun a zase ryba, tohoto samozřejmě zničíme, protože přece jenom, kdo by tady chtěl mít sakra podílaný ten spavner, ty skeletony tady asi nechám, na ně úplně totálně budem kašlat, no a jdeme asi tím pádem večko do města, protože já jsem si teda myslel, že tady se nám objeví někde ten zelený duch, jak se většinou tady objevuje, víte co, jako prostě jak tady nám vždycky jako tak blouzní a pak nám dá mapu. Tak tentokrát tady teda není, no, což je docela jako zvláštní, jako abych se přiznal, ale tak nebudem to řešit, jdeme najít hlavně toho bose. Musíme někde najít teda nějaký, já nevím, nějakou základnu jejich, předpokládám, protože předtím většinou byl v nějakých těch základnách, anebo třeba bude tady prostřed města, jo, jako možná tamhle vidíte nějakou radnici, je možné, že to takhle bude tím směrem, já si tady vezmu jabko, když on to je banán. Takže, no, nebudem to řešit, je to banán, ale jmenuje se to jabko. Tady máme teda shop, klasicky tady máme shop, ve kterém ještě teda samozřejmě můžeme jít prodat různé věci. Můžeme si tím pádem ještě jít možná koupit nějaký jídlo nebo něco, protože přece jenom ten fight fakt bude opravdu potom jako hodně těžký, si myslím. A nebo je taky možný, že to bude opět totálně easy, jo, jako nikdo nikdy neví, že jo. Kolik máme coinů? Máme těch coinů docela dost, takže teoreticky si myslím, že bychom si spíš mohli koupit ještě šípy, protože šípy nemám, mám jich strašně málo. Takhle to by možná teoreticky asi stačilo, nebo ještě jedny dobrý, když již máme takhle. A asi se jdeme vydat teda na toho bose, jdem ho teda schválně najít. A jestli ho nenajdu, tak to bude pěkně špatný. Tamhle, čuště to. Hej, ale to fakt možná bude jako ten můj ostrov. Zatím to teda všemu napovídá, že tohle je ten ostrov. Čauko, kámo. Potřebuju mapu, neznámá mapa, dobře. Base Island, no. Jsem to říkal.
Base Island, my jsme na basece, my jsme na tom základním ostrově. Takže lidi, dejte mi chvilku, já teďko najdu ten ostrov, který máme celou dobu hledat a... No, jsem na to zvědavej. Vypadá to, že jsme asi něco našli, lidi. Pokud jsme teda tamhle taky už nebyli, ale předpokládám, že spíš ne, protože tady nějak strašně moc lodí. A takovejhle ohnivý ostrov jsem teda ještě fakt neviděl, protože tam je dokonce sopka, láva, všechno možný a do toho to jsme teda opravdu neměli. Tady ten ostrov vypadá hodně zajímavě, takže se na něj rovnou vrhnem a rovnou ho tady nějak přepadnem totálně, protože já se na to fakt těším. Jdeme na to, takže začneme tím, že můžeme samozřejmě odflákávat tady tyhle ty, protože oni evidentně nemůžou stát nějak ve vodě, nebo já nevím, je to prostě docela divný na nich, ale okej. Postarali jsme se o tyhle ty, tam dokonce i nějaký ohnivý golem malej, koukejte na něj. Tak tu počkej, na to jsem zvědavej. Já chci mít ohnivýho golema zabít. Vypadni skletone, dobrý. Tak, toto musíme zničit, ať se mi tady furt nespavnou dementi. Dobrý, to bychom měli a... Ukaž toho ohnivýho... Na jeden hit. OK, tak to jsem nečekal. Dobrý, vezmu si samozřejmě čestu, klasika, poklad, děkuji ti moc a jo, na tomto ostrově jsme na 100% nebyli, takže určitě vezmu tady ještě další věci. Do chaluhy fakt nechci. Dobrý, OK, ohnivej zase, ohnivec tady je. Budeme mu říkat ohnivec, to je takový ideální jméno si myslím. Nevím kudy ale přesně máme jít, jestli máme jít někam tudy, nebo někam tudy, tamhle vidím toho zeleného cápka, asi se nejde vykašlem, to ani k němu chodit nebudu, mi přijde protože zbytečný, když už máme všechny věci, které v podstatě jako potřebujeme, víte jak to myslím, jako že nepotřebujeme už nějaký lepší gear a podobně, takže mi to fakt přijde zbytečný, jako ještě takhle si sbírat nějaký další čestky, že jo. Tak, já si trošičku najím a můžeme se v podstatě do toho rovnou vydat. Rovnou se vydáme sem. Jo, tady bude boss, takže pozor. Ale hlavně si musím dát pozor na to, že momentálně za chviličku bude noc a ono to nebude moc dobrý podle mě v noci, takže na to si musím dát pozor. Sebral jsem věci, dobré, jdeme na něj. OK, tak to ne. Takže máme lávový monstrum proti sobě. Tohle bude celkem zajímavý a začneme teda tím takhle, že po něm budu takhle střílet, jejda. Ne! Cože? Oh, malý miniony tady vyslal na mě, to si dělá jak ze mě legraci, ne? To co sakra? Vážně? Vážně, a mě budeš vysílat svoje malý děti, jo? Co jsem to získal z nich? Prismarinový šarp, nebo co to je? Musíme po něm střílet lukem. To je podle mě nejideálnější, protože já se bojím třeba toho, že by mě zapálil. Ej, ty vypadni! Já si myslím, že by mě celkem i zapálil, že by se toho jako ani nebál, ale takhle je to celkem ideál, že prostě já si stojím takhle v dálce, on je tam nějaký bugnutej a jenom po něm střílím lukem a šípama. OK, musíme jít trošičku dál zase. Yes! Máme to! Ano lidi, dali jsme ho! A teďko momentálně už se konečně můžeme dostat teda do nějakého Shadow Realmu, úplně totálně nějaký divný země, nebo ne divný země, ale prostě úplně jiný jako země, kde je teda ten hlavní boss. Takže jdeme se lidi do toho vrnout, já momentálně teda odplouvám směrem k hlavnímu ostrovu a jdeme ho porazit, toho hlavního bossa. Tak jsme tady, akorát jsme teda úplně totálně z jiné strany. Tak já se jak musí vidět ty oči, ne? Wow. To je celkem až hustý, to je až děsivý. Někdo po mě furt neustále střílí, ale já na něj kašlu, protože my se chceme dostat za hlavním bosem, a ne, že tady budeme neustále jako bojovat s nějakým, jen tak nějakým skeletonem, to fakt jako ne. Půjdeme si ještě ale získat nějaký jídlo, protože já vůbec nemám jídlo. Musím říct, že jsem úplně totálně na suchu, krom toho, že tady mám teda svý melouny, jo. To teda jako jo, ale potřebujeme nějaký jídlo. Na féra. Počkám, tak jdeme, jestli náhodou nejsme úplně totálně... My jsme na tomhle tom ostrově, my nejsme na tom správným, boha! To je pěkně na prd. A hlavně koukám, že jídlo si u nich koupit nemůžu. Wow! To je fakt parádní. Tak jo lidi, konečně už jsme na správném ostrově. Díky bohu za to a hele, tady se jídlo dá kupovat, to je paráda. Tak si rovnou můžeme koupit zlatý jabko, ne? Rovnou se koupíme ty kráso a rovnou bych mohl koupit jako i druhý, že jo, ať máme dvě zlatý jabka, ať jsme v pořádku, že jo. Nejsi si nakoupím nějaký vařený, ty, masa,
A co bychom ještě takhle mohli udělat, že bych si dal takhle mezi sem. Dobře, a ještě si koupíme nějaký teda ty šípy, maximálně, protože jako já mám 31 šípů, takže bychom nějaký teoreticky jako potřebovali. Pozor, ale já nemám hlavně coiny, takže to je pěkně na prd. A hned si je tady vyděláme, protože jsme teďko jednoho, že ho, zabili. Takže úplně krása, čušte na toho, na to, ne na toho. Ale máme během chvilky zase další peníze, takže si rovnou můžeš koupit samozřejmě ty šípy. Parádička, máme 30 šípů, myslím si, že je totálně ideál. A jdeme teda na toho bose, těším se na to jak sviň, protože hodně dlouho nad tím tady přemýšlím, jen přemýšlím, jakým je to směrem. To teďko, abych se přiznal, tak vůbec nevím. Tady máme bose, už tam není ten chlápek, který nám tam předtím ten zavazel, předtím, aby jsme teda na něj mohli jít. Takže jdeme na něj, ty kráso. Jsem zvědavý, jak se nám to tam otevře. Podle mě to bude potřebovat možná ty tři hlavy, co jsme v podstatě získali. To já doufám, že ne, hej. Nazdar. The portal is open. Good Oh. luck, me babies, and remember, dead men tell no tales. Enter the portal and defeat the Shadow King. OK, jdeme dovnitř, jdeme porazit Shadow Kinga. Jdeme na to. Kudy mám jít? Oh, pozor, co? Co? My jsme se objevili v podstatě jako, jako na dalším ostrově jenom. A kde je Shadow King? Všechno tady hoří, ty kráso. Takový hnusný, ponurý. Tamhle bude Shadow King. To je úplně jasný. No, tak pozor, tohoto. Jo, ten oheň ani nemůžu uhasit, jo, ty si děláš ze mě legraci, ne? Tak počkej, to musíme teda nějak udělat. Nejdřív porazíme všechny tyhle ty skeletony, co tady neustále po mně jdou. Protože to si nesmíme jako nechat jen tak prostě tady do nás flákat, to fakt jako na féra ne. To je ten meč, třeba jako vůbec nechci. A jdem asi na něj. Tak pojď. Pozor, cože? Pozor, cože, takovýhle Shadow King, jo. Takže takhle vypadá lidi Shadow King. Můžu to takhle házet dokonce i po něm. OK. Tak po... O, to není moc dobrý, to není moc dobrý. Už hořím, už hořím. Musíme po něm házet ty jeho blásty, podle mě, já si myslím. Wow, co to tady dává, co to dává? WTF, co to je? Nic nevidím. Dobrý, blindness jsem měl na sobě. Zase mám blindness na sobě, to si až legraci, ne? Stačí se jenom vyhybat, stačí se jenom vyhybat a prostě půjde to. Já v to věřím. Takhle z dálky prostě do něj půjdu neustále střílet. Kdo po mně zase jde? Vypadni! Vypadněte, vypadněte. Počkej, já musím zničit ten spawner. Dobrý. To můžu zabíjet, jo. To jsem třeba jako vůbec nevěděl, že to můžu zabíjet. Ty kráso, by mě ani nenapadlo. Tyhle ty blindnessy. On do mě vždycky hodí blindness a pak mě zapálí, hajzlát jeden. Tak pojď ale. Já věřím, že ho dáme lidi. Já to věřím. Už to má tady lítá jak magor. Prostě neustále furt po něm půjdem. Furt po něm půjdem. Doháje. Ne. Umřeli jsme. Tak to je pěkně na prd lidi. Umřeli jsme, takže jsme to podělali celý. Je to špatný. Podělali jsme to. Ale ne, dobře, já se tam rychle vrátím. Dáme si teda to zlatý jabko, já jsem si to zlatý jabko nevzal, jsem dement. Nevím, proč jsem si to zlatý jabko nevzal. No a tentokrát ho porazíme, protože zlatý jabko už máme. Tak věřím, že už bude jenom na pár ran. A dáme ho. Je, on už je tady! Oh my god, tak jo, počkej, tentokrát jdu po něm meče. Oh, počkej, takže mečem ani nemůžu, jo. Tak to si děláš ze mě legraci, že já fakt na féra musím po něm jít takhle prostě na dálku jenom. Ale jakýž takhle. Mám to lidi, mám to. Takhle by se to dalo bugnout. Takhle by se to dalo bugnout. To by šlo, pojď kámo. Jestli se nebojíš, tak pojď ke mně. Ty krásno, ho dáme. Lidi, my ho dáme, já tomu věřím. Co? Už? Yes!
curse has been lifted! Our sea shall no longer be plagued by beasts! You finished what I could not, and for that, I thank you! You don't need an old sea dog like me no more! I can finally rest! Thank you, me hearties! Nice! Porazili jsme ho! Objective. Celebrate. Máme mu dáčku oslovovat. Yes! Lidi, my jsme ho porazili. Paráda! Jsme teďko v tom základním domě, by the way. Porazili jsme ho. Parádička. A v tom případě teďko my jsme jakoby tam toho Davyho Jonesa, nebo kdo on to sakra byl. Tadyhle ten... počkej, když dám téčko, jak on se jmenoval, víte prostě ten, jak tady k nám celou dobu mluvil, ten modrozelený duch, tak my jsme ho tím pádem osvobodili, když jsme ho teda porazili. Nice! A prej, že by nikde už neměly být nějaký všechny různý zrůdy, takže... paráda! Udělali jsme tuhle tu mapu, dodělali jsme pirátský simulátor a porazili jsme všechny ty obří příšery. Takže paráda lidi, já myslím, že tady by se to mohli krásně ukončit, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hoďte like a uvidíme se zase někdy příště u nějakého dalšího simulátoru nebo zase něčeho jiného. Tak jo, mějte se, čus.